Nazdárek, zdravím všechny do Brna. Tak dneska mám trochu víc času, tak vám tady natočím naše šatničky převlíkací. Tady sprchy. Aha, jako krásný, čistý. Parádička. Teďka jdu trénovat. Zdravím vás. No tak jo, jdeme si to vzít dovnitř. Tady ty moje věcičky. Dneska je nabalené jak na vélet. Počkat. Už. Počkat, tak, jdeme z šatny. A už jsme tady, ještě ne, tady dveře, v pohodě, už jsme tady. Tak tady to je fakt takovou halu, tyjo, co bychom měli zadali v Brně, co? Ale tak aspoň vám takhle do tady natáčím, aby vám nebylo smutno. Dneska jsem tady sám, takže budu pěkně makat a tyjo, je tady úplně zase prázdný, což je skvělý, tak jsem tady brzo, hnedka po obědě, takže je to OK. Tak teď tady hážu rozcvičku, doufám, že mě vidíte a slyšíte. Ať z toho mýho tréninku taky něco máte. Je tady krásný teploučko, můj je fakt vyhřátý, ne prostě jak ve Stromovce třeba, tady je to fakt cool. Myslím, že si tu halu ukradnu jako do Brna, protože tohle je fakt fantastický. Tak jo, už to je žíchva, zamávám, nazdárek.
Tak to sebou mám vypůl svíčku. Nějaký rychlý seky. Vidíte, jak vypadám, ne? Takže paká.